Vím, že tu jsi. Jo. Doufám, že to seš jedinej. Kde jsi? A on jde sem. Kuk! Kde seš? Vystřel! Já nemám! Au! Já musím pryč, lidi. Tak se s nima vypořádáme tady. Jsem nevěděl, že jich tam je tolik. Poslední šipku. Co myslíte? Dáme žiletkový miny? Dáme žiletkový miny. Dáme žiletkové miny, dáme žiletkové miny. He! Jo, jak se házej! Jak se házej ty žiletkový miny? Jo, vlastně oni se neházejí, oni se pokládají na zem, že jo? Dobrý, no. Ty si lehni sem. Kdybych to věděl, že to musím obejít. Ještě tam je jeden. Že jo? Není. Já ho sundal. No nic. Radši. O. Hele. Položíme na zem. Kde pak je ta fialová? Krysa. Kukuč, je tu někdo? Není. To je v čudu. Velká perla. Vypadá to jak gule z Venušiných gulí. A kluč. Je to klíč. Jo. Klíč, klíč. No a kde máme tu paničku? Hele, tady je další. Další Venušiny gule od gule. Tak jo. To by bylo všechno tady, ne? Není tady něco ještě? Není tu nic? Je tu deník Lady. Takže jsme ve správném pokoji za takových failů. Mě to je samozřejmě nic neudělá, že jo? No? Měl dávat větší. Hele, hele, hele. Tady máme ten obraz. Tak, ještě máme jednu žiletkovou minu. Tebe mám... No, na blafání bys nebyla zas tak hrozná. 300 za obraz, Tristan. A kde pak seš? Co? Pustíme vodu. Takže rozmnožovací párku ruční. Já nerad čtu, někdy čtu dětem teda. Je! Yeah. Kdybych to věděl dříve, abych sfouknul. Tady jsme šli. Co ty?
No, dobrý. Dají se sebrat? Nedají. Akorát s nima dělá. Hele, vej, zlatý vejce. Kukuč. Kde bys mohla být? A tady nikdo není. A vyndali jsme, předali a ty dvě sestry. A dneska máme, kdo nekoukal, zabít Lady Bojalovou. Bojalovou, nebo něco takového. Já moc anglicky přečítat neumím. No. Našli jsme univerzální klíč. Mnoho gulí z Venušiných gulí. A tady máme tu paničku. Ale... Get it over with and let me go. Please, please let me go. Jo, já tě nechám jít. Tak co myslíte? Já kdybych měl možnost vybrat si... Tak bych ji nechal žít, ale že mě neposkytne potěšení... Tak hold, holka. Už rodit nebudeš. Lady Bojalová. A ah, vidíte, to je Bojalová. Tak. Myslíte, že není tady... Jo, tam je... Že ji nadspu sem. A zavřem hlavu. No tak ruku, no. Tak ještě jednou. Hop. No, abych se k tomu vrátil, tak byly dvě ještě další sestry nebo něco takového, co jí kryly. A tady prej, jo, máme klíč otr. No, jedna byla v černým, druhá byla, myslím, v bílým. ATF, tady nic, smrdí. Tak a my jsme měli za úkol jí vyndat tuhleto ubožisko. No a teď máme za úkol jít za Samuelem. Uteď za Samuelem a k lodí. A pak se máme vrátit. Vrať se do spody Hot Pits jako vedlejší. No tady vypadá hezčí lidi. No já vám ještě sjedu tady to. Jo. No, ještě bychom si mohli dojít pro runu. A nahoře tady už asi nic nebude. Což bych řekl, že nebude. Jo a ten stroj. Počkejte, runa je dole, že jo. Nechci. Runa. 42. 41 metrů, fajn. To vezmem takhle. A já běžím na blbou stranu, že? Teď běžím na blbou stranu. Se omlouvám. No a před minulým partu bylo dosti failů. Doufám, že se vám to líbilo. Já jsem si to užil. Co je, jsem se tady bugnul do dveří. Kamaže, kde jsou ty schody jeble? Na začátku. A kde začátek lidí? Tady? Jo. To bude asi tady. This was once the house of a high overseer.
Lydia Moyle took special care to desecrate each and every room. Tak kde to je? Se tu motám. A nemůžu se tam nějak dostat. No a to by bylo tak zkráceně všechno. Jinak díly... Ne, jo tady. Jdem si pro runu. Pardon, že to se ta... že s tím takhle kvrdlám. Tak, runa byla... Jo, tohle se mi líbí. Bang! Bang! Tak. Zase bych neměl tak křečkovat. Ne, špatná místnost. Tady dolů. Hop. Tady dolů. A... Je to trošku strašidelné, takže se nelekněte. Trezor. Doufám, že to půjde k trezoru. No. Cože, jaký potřebu? Potřebuješ klíč od sklepního trezoru. No nic. Tak se zkusíme podívat do stok. Teda. Sprintování. Možná, že se tam dostaneme oblokem. Nebo taky ne. Hele, prašule. Co to tady je? Oni tady mají věšák. No a tamhle další runa, no. My musíme vodou, že? A ono to tady je samá voda. Samá voda, břehy mele, nepošleme nikoho do prkene. Nemůžu být zprostej, že? Ohrady. Jup. Tak. A teď mě budou žrát. Joup. Au. Myslíte, že tam doplavu? Asi ne. Co? Ježišmarja. Ne. Nechcu. Doufám, že mě to neuvidí. Uvidělo! Ludia! Mě to vidělo. Ono to funguje i pod vodou, hej. Šumaha. No, my potřebujeme se někde schovat, vylézt. Tam je Samuel. Samuelik. Tak to budeme se vzít. Tudy. Někudy. Samuel 173 metrů. No, takže s tímhle jsme tady na štíru. Oh, joupi doup. Noupi doup. No. Jsem zvědav. Jestli se porknu tamhle, ale asi ne. Jak jste viděli. Jo? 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 Jo! Paráda, doplníme many. A teď musíme být velmi obezřetní. Opatrní. Nedá se to přes baraky. Pojď. Aby mě neviděli ty potvory. Jo, on se tady buguje. Kurde. No,
Snad mě to tady neuvidí. Tyjo, to je zlý. To je zlý, to je zlý. Suhmaha. Vesu. Samueli, Samueli, já se normálně bojím. Ono by to mělo jít snad i projít, myslím. Přes ten dvůr. No a jsme zas tu. Jsme tu, kde jsme byli. Ne, nejsme. Tady jsem nebyl. Yeah. Já bych chtěl ty runy, no. Dobře, tak to zkusíme vzít tudy. Raději si to savenu, lidi. To, že se bojím těch strojů. Nebo co to? Mechanizace? Bez práce. Aha. Jo, tady jsem byl. Tady se můžu normálně postavit, že? Neměl by tu nikdo být. Haló? Počkej, Samuel je tímhle směrem. Haló? No, to možná půjde. Oupi doupi, oupi doup. Ne. Ne, ne, ne. Ne. Tak tudy to nepůjde. Takže jinudy zase zpět. Ach jo. Hop. Nebudem to zdržovat, že? Od toho tu nejsme. Je brzdí, korvo. Musíme se proplížit. Kde jsou ty potvory? A už jedno jde. Jo. Pozor, někdo tu je. Tak teď se to podělá, že? Suhaj. Suhaj. Já se tam musím dostat přes ten most. Suhaj. Do kelu. Suhaj, já tu nejsem. Že se tu skryju. Neviděl jsi nic, že ne? Tak. Uch, jo. Nekecej, že tady jsem. No teď se běž. No, 30 metrů. A brána je zavřená, protože mě asi viděli. Já vlastně to říkal. Že bude zavřená. Není tam vidět. A já se nechci moc vyklánět. No tam normálně čekuje. A jiná cesta tu nevede. Suhaj. A barák to ne. To je moc vysoké. Široké. Kde jsou ty potvory? Jo. Ne. Tak. Tohle bychom měli. Jo. Fuj. Jo, jasně, vyrazíme. Rychle odsuď.
A i to smrdí rybama. Tak jak vidíte, moc zdárný to nebylo, chaos jsem napáchal velmi vysoký. Polovina peněz zhruba. Soboj si porazil Lorda Showa. Wow, zvláštní akce. Zapsal ses do knihy. Žádné zabití, duch, nikdy. Fajn. Zabití, nepřátelé a tak dál. No. A tenhle let's play plus dohromady to ukončím. Ale až po ukázce, co budem. Hospodě, hot spits. Jo? Tak jo, jdem na to. Návrat ho do hot pits, nebo nějak. Se jukněte ještě na ukázku. Pendleton said he would meet us here. I checked the wine cellar. Losing family gives a man a thirst. Takže ještě tohle vyřeším. A tím se s váma rozloučím. She helped the Lord Regent kill the Empress. So I don't feel a thing for her. Personally, I heard you upheld my name and rather. Jo, ty jsi do ní bušel jak do pytle, viď? I want to thank you. This little item has been helpful to my family. Nic se nestalo. Dělám každou chvilku. Go on. Take it. You've had a long night, Corvo. But I fear it's not over. Havelock and Martin have already cooked up something more for you. They would like to see you now. In Havelock's chambers above the ball. Attention, Dunwall citizen. The street adjacent to Boyle. Tak se pokocháme. Jo, vidíte, jak se Itálie rozrůstá, nebo Maroko? Tak jo, tímto záběrem se s váma loučím. Mějte se a děkuji za shlédnutí.